Díky rozhodnutí radních hlavního města Prahy může být po přibližně 3měsíčním odkladu zahájena dostavba západního areálu Pražské botanické zahrady. Rada totiž rozhodla o výběru zhotovitele stavby. Jde o to, že máme velmi úspěšný projekt a děkuji našim předchůdcům, že ho tehdy postavili, je to Fata Morgana. Já si myslím, že tak, jak máme velmi kvalitní botanickou zahradu, která má skvělé výsledky, tak také právě Fata Morgana zvedá možnosti botanické zahrady a jsou atraktivní ty možnosti nejen pro návštěvníky, ale pro poslání té botanické zahrady. Ale zázemí kolem Fata Morgany nebylo dostačující. A po stránce například i občerstvení, přece jenom často si tam jste se chtěli něco dát, když to bylo součástí nějakého codenního výletu, ale i třeba po stránce nějaké přednáškové, po stránce možnosti nějakého doplňkového prodeje věcí, třeba naučné literatury v dané oblasti a podobně. To všechno bude splňovat to nové centrum, včetně úprav cest právě k Fata Morgáně. Takže vlastně tato investice je ve prospěch nás všech návštěvníků, kteří máme svou botanickou zahradu rádi. Dostavba západní části Pražské botanické zahrady by měla znamenat řadu úprav. Ty by pak měly návštěvníkům výrazně zpříjemnit pobyt v botanické zahradě. Bude se tady stavět nová vstupní budova, ve které se bude nacházet pokladna, bude tady restaurace, bude tady prodejna s nějakými propagačními předměty a vlastně to uzavře krásně ten vstup ke skleníku Fata Morgana. Ta stavba bude taková jakási terasovitá, bude tady i přístup lepší pro vozičkáře nebo pro lidi s pohybovým handicapem a pro ostatní bude systém schodišť s různými terasami, odpočinkovými a vyhlídkami, takže myslím si, že to bude velice hezké. Dostavba areálu Západ je investiční akcí v hodnotě 100 milionů korun a její realizace by měla trvat rok a půl. Milan Řepka, Televize Praha.